Takže jak je to s těma prezidentama na těch obrazoch? No, napadla mě taková iniciativa, která prostě nevím, jestli se podaří zorganizovat. Je to zatím v úvahách, myšlenka. Napadla mě prostě varianta, možnost, abych se nemusel koukat na Miloše Zemana, až budu svému dítě na rodičovské sdružení, zjistit, jak to právně je podložený, jestli je povinnost, aby Miloš Zeman visel ve všech školách a třídách, jestli není možnost, aby tam visel třeba ředitel školy, který zodpovídá za vzdělání těch dětí. A myslím si, z mého pohledu, by bylo lepší, aby tam visel on, než náš neoblíbený jezebec z Vysočiny. A udělám proto všechno, aby se tato petice podařila rozšířit po celé republice, případně se to i zdraví.